A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Daniel Stach. Pana Daniela Stacha, my, co se zajímáme o vědu a vědecká poznání, všichni známe. A kdybyste náhodou nevěděli, tak je moderátorem nejdůležitějšího pořadu z hlediska vědy v České televizi, který úspěšně moderuje. Kolik let dneska? 9 let. Vy jste sám jste někde uváděl, že do České televize jste se dostal tak, že jste na Facebooku se přihlásil na exkurzi, jo? Ano, přesně tak. To je takový pohádkový příběh. Jo, jako kdybyste si tady našel parťáka mezi diváky. No, to je. Ale tak my už jsme se... Samozřejmě parťáka, ne náhradníka. To se, no, to je jasný. To tak nevyzná. Ne, tak to, no. Hele, vy nejste blbej, to se ví. No. Ale vy víte sám, že už jsme se jednou potkali a já jsem vám říkal, že vás nerad vidím vlastně. Já jsem vám za to děkoval. No, protože si vždycky připadám dost blbej a říkám si, když jsem vás... Teď jsem vás naposled viděl při přistání na Marsu. A zase jsem na mě lezla tahle ten mindrák, že jsem blbej, takže já si vás můžu dávat jenom zřídka, aby mě to úplně neumenšilo. Ale jinak jsem z toho šťastný. A třeba ten Mars, když jste dělal, tak já mám radost hlavně taky z toho, že nejste takový ten suchoprt. Že máte energii, že máte drive, že no to... i když jde o vědu nebo o přistání na Marsu, tak je to dobrodružství. A to já teda s dovolením jsem vzrušený s vámi. To je strašně velký dár. Teď jste dostal cenu, že jo? To tady máme, ne? Je tady, ano, je tady za mnou. Ano. Vy jste teď dostal cenu, myslím, že zaslouženě, což teda je taky obdivuhodný, že tady někdo dostane cenu zaslouženě. Děkuju. Nechcete si ji sám ukázat? To jste dostal za popularizaci vědy, že jo? Ano, tohle je cena Ferdinanda Peroutky. Tohle je Ferdinanda Peroutky. No, je tak. Aha. To je vlastně novinářská cena. To je novinářská cena. A pak jste dostal ještě jednu, ne? Medaily a vy tady máte přichystané všechno. Jste vybavený. No, tak to víte, že jo, to je jediné, co my tu máme, že tu máme vyznamenání přichystané. Jsem to otevřel na druhou stranu teď. Já vám to otevřu. Děkuju, jste hodný. Počkejte, no jo. Tak já ji budu muset vzít silou, no. A je venku. Paráda. Tak, a tohle je ta za popularizaci vědy. To je cena od Učené společnosti za přínos rozvoj vědy. Ano. No a to máte velký, si myslím. Koukal jsem, že lidi vás ohromně oceňovali v době pandemie, protože se dívali na ten váš pořad taky proto, že k němu mají důvěru a zajímalo je, co se tam vlastně o tom říká, což se jim nedivím. Děkuju. Protože já myslím, že v dnešní době, tak vy si to budete chtít vzít zpátky? Hele, máte tohle, pak máte Planetku dokonce, jsem koukal, jo. Mm. Já nemám nic. No máte tady, vypadá to klíče od auta. To není, to je tady od tohle, to je moje věda tady, hele. To je od televize. No vidíte to, já doma nemám televizi. No, tohle je jediný. Ale, ne, tak vy máte tohle Planetku, no tak furt mluvíte taky o pokoře, ne? Tak jako při troše pokory bychom se nějak... Třeba tu Planetku, za kým bych měl jít, nebo jako... Za Mezinárodní astronomickou unii a primárně tedy za někým, kdo nějakou planetku objevil. No jméno. Pravec třeba. Pravec? Ten objevuje výborně, excelentní astronom. To ale Čech, ne? No jasně, my jsme v tom jedni z nejlepších na světě. A kde jako je on, nebo? Astronomický ústav, kousek za Prahou. Mimochodem jo. Vynikající, ale vynikající hvězdná obloha. Tam můžete jít na romantickou procházku pod hvězdami. A fakt budete mít hvězdy. Počkejte, už mluvíte, nebo no tohle je vaše planetka, no. No, tak teď si můžeme připadat trochu jako pod hvězdama, co? A já nemám nic, Jo, tohle je teda... To je ta planetka, ano. To je ta planetka, když vám jí objevitelé a osvědčení o té planetky. A tak ono, planetek je snad dostatek, ne? Tak relativně dostatek na to rozdělení mezi lidi asi ano, ale ne každý ji dostane úplně, no. Ale prosím vás, přepněte mě na to. První, Daniel Stach, manželka. Mám. Jak dlouho? Už docela dlouho. Má se mnou úžasnou trpělivost. Jo, vy jste takhle až podlejzavej. Jako... Ne, já jsem pravdomluvnej. Pravdomluvné. Ona už se mnou celých těch vlastně skoro 15 let má úžasnou. Ona je s váma 15 let? Ano. Jo. Vy s ní chodíte nějak od pískoviště nebo co? Ne, a jde o to, co jste dělal, když jste končil Gimple. Jestli jste si hrál na pískovišti, tak jo, ale... No, tak to já jo, no. Já byl v hračkárně pořád. No, tak u vás mě to bylo od pískoviště, no. A já až později potom. Pak je další, Daniel Stach, sestra.
Já mám strašně chytrou sestru, moje sestra je geniální, musím říct. Ona mluví japonsky tak, že Japonci nepoznají, že není Japonka, dokud ji nevidí. Opravdu? Mluví naprosto bez přízvuku. Si sem pozveme. Vážně chytrá, můžeme doporučit. No. My jsme teda pořád spíš pro blbý, jako tady. Ne, tak to byste to nemohl moderovat vy, ale. My jsme takový protipol toho vašeho pořadu. My jsme tady jako ten spodek. Vy jste, jakoby chcete říct zastánce teorie superstrun, supersymetrie asi. Tak ne, supersymetrie, ale my jsme tady ten spodek, aby se taky měli ty dole čím bavit. Ale proto já vysílám pro všechny. Já vím, pro všechny, no a my se na to nedíváme, my si dáme... My můžeme chvíli, pak nám hoří palice, znáte? Jako mě palice občas hoří, když to tak pojmenujete. Žádná, ale v dobrým. Mně se to líbí, když mi hoří. Ale vy jste tam měl kolik těch laureátů Nobelových cen? Přes 30, ne? 31, ano. 30. Teď mě dráždí, jak si mám mluvíte ještě tak jako plyně anglicky, mě to leze na nervy. Nelíbí se vám můj přízvuk? Já to vůbec nejsem schopný poznat. já si vždycky říkám, to je... Tak jako nespravedlivý, že někdo dostal tak naděleno a já tam sedím s tím svým chatrným, jako u mě je obdivuhodný, že se tím vůbec uživím, rozumíte? Na to, co umím. U vás naopak. U vás je zajímavý, že jste skončil v televizi. Mně bylo naděleno hlavně těmi chromozomy od mých rodičů. To bylo to mě taky, no, to mě taky. No tak, ale já jsem čtvrtý dítě, tam už skoro nebylo kde brát. Záleží na zásobách. No. Já jsem to teda spíš myslel po tom, co následovalo po těch chromozomech. Já myslel primárně tu výchovu. A no tak, ale výchova nemá tak velký vliv. Já myslím, že když máte tak skvělé rodiče jako já, tak jo. No dobře, tak zase tady nedělejte ze sebe svatý obrázek, ale... Já jsem máte výborný rodiče, výbornou manželku, sám jste výborný, já jsem tady... To jsem vůbec neříkal. A já jsem tady blbej čtvrtý dítě, ale... Jak je pak blbé čtvrté dítě? Ty se musí prorazit ve světě. No, já prorážím, co to jde. Říkal jste, proto mám rohy. Jak vám z toho pálí hlava a dobrým slova smyslu, ne? Tak buďte na sebe trochu pyšnej. Já. Buďte ho podpořit. Jo. Podívejte, to první, co mě vytýká, je, že jsem pyšnej. To buďte klidné. To mě furt předhazujou. Ale tohle to třeba, jak vy v rámci toho vašeho oboru si nemůžete dovolit takový ty kiksy, který si v těch běžných novinách často dovolí, že se ta zpráva neověří, nebo se pak zjistí, že byl blbej zdroj a tak dále. To je přece ohromný nápor, bych řekl, a nárok, speciálně v této oblasti. A tam ještě vědci často se dohadují, co je ten adekvátní zdroj. Nebo myslím si, že kvalita zdrojů je alfa omega, ne? Jednoznačně. Ta příprava je vlastně to nejdůležitější, co já dělám. Plus to, že se svými kolegy dokážeme získat právě ty zajímavé hosty do vysílání, kteří nám pomůžou se na ten svět podívat trochu jinak. Protože o tom je ta věda. Věda je prostě všude kolem nás. Všude tam se podíváme, tak je věda. To je nádhera. No ale na druhou stranu tak u vás je vidět, že vás to baví, ne? Mě to strašně moc baví. A vždycky vás to bavilo? Mě baví se ptát na to, proč. No to chápu. Protože to vás vezme k tomu podstatnému, k tomu klíčovému. Ale vy jste na začátku měl nějak obavy, že byste to neměl moderovat, že jste se necítil jaksi dostatečně fundovaný, řekl bych, v rámci letitých zkušeností. Jste to začal dělat hodně mladý, že? Mě bylo 24. A já jsem tehdy říkal, že si myslím, že by to měl dělat někdo starší. Někdo, kdo bude důvěryhodnější pro diváky. Kdo toho bude mít prostě víc odžito, jo, než jsem měl já. No, ve 24 to já končil s pískovištěm. Tak těch 24 let bylo stejně dobrých, ne? Jo, nádherné. Každý rok byl krásný. I bez vědy jsem vydržel. Ale jak se to zlepšilo hned, jak jste se do té vědy pustil? Ne, to jo, tak ona věda je skutečně dobrodružství. Je? A vzrušující. A na druhou stranu, ono není tolik pořadů, on je totiž opravdu může dělat málo kdo, to si jako přiznejme. Jako člověk, který se v tom nevyzná a ještě tam má případně fundovaný o věce, ono to vyžaduje nějakou přípravu taky na to téma nebo na tu problematiku. Pár set stránek. A pokud to nehltáte s nadšením, tak to nejde. A baví vás ještě něco takhle jako ta věda? Baví mě sport. Sport. Baví mě moje rodina. Vy jste dělal, promiňte, ten slalom vodní, že jo? Pořád pádlu. Letos jsem byl teda dvakrát zatím na vodě. A ten vodní slalom jako je divný jako pro mě. Myslíte skvělej? No skvěle, jak když to minete, teď se vracete. A vy byste to přece neminul, proč nad tím takhle uvažujete? No, říkal jsem si, kdybych to minul, že bych se nevracel. A to někteří to vzdají, ale byste to nevzdal. Já bych to nevzdal, abych jel dál. Já myslím, že vy byste mohl být dobrý kajakář. Kajakář? No jasně, já jsem kajakář. Vy jste kajakář, jako tohle. Jasně, jasně, jako Jiřa Prskavec, Vávra Hradílek. Tak to pojďte zkusit. Jak zkusit? No pojďte to zkusit. Pojďte. Představte si, že tady je loď. No. Pojďte, budeme dělat kajakáře.
No to je zábava taková divná. Za chvíli se pojede světový pohár v Praze Troji. No. Třeba ještě přesvědčíte reprezentační trenéry, ne, že vy máte být součástí. On se má jaký prdím, tak ale zkusíme tak ten základní poses? No to je takhle, ne. No ale musíme si sednout primárně. No dobře, jako sedím, no. No tak si pojďte sednout. Tak sednem si. Dobře, pak mě pomůžete vstát. No, no mě se blbě leze z lodi, no, jinak takhle, to dobře. Jo. Takhle jste tam, pevně držíte v lodi, abyste tu loď dobře cítil. No. Kolena do stran, abyste mohl dělat náklony. No. A teď jedete ten záběr, rouhou ruku dobře. Vidíte to vystrčený rameno? Naprosto přirozeně. Brilantní, no. Vynikající. No, záběr a rameno. A zátah. A jedete. Hlavu nahoru, abyste dobře dýchal. Ale to je poprvé, kdy mě to trochu jede. A jedete. Paráda. Paráda. To je. To je poprvé, co mi to nalezlo na nervy na té vodě. Jinak to byla vždycky dřina, záběr a 10 centiáků, kajak. A zase tady záběr. Letěl normálně. Já myslím, že jste normálně. Tady jo, no tady to bylo poprvé, kdy mi to opravdu letělo. No, no. Ale na druhou stranu, tak vy jste dělal vodní slalom, pakrát běháte. To máte jako takový denní standard. Já jsem, když jsem trénoval na ten maraton, tak jsem běhal hodně. Teď běhám, abych si vyčistil hlavu, protože mě u toho napadají dobrý věci. Já si vyčistím hlavu a mě třeba během běhu napadlo poprosit Káťu Fivkovou, aby mi dělala šéfovou. To byl jeden z nejlepších nápadů, co jsem měl. To byste spokojený strašně, že jo? Mm. To je taky cenný, když se vám povede najít někdo, kdo je takový dobrý spolupracovník. No dobře, a vy si také čistíte hlavu a čistíte si hlavu nějak taky před tím pořadem třeba? Ne, já mám jenom takový kratičký rituál těsně před začátkem. Jo, to jste říkal, že obracíte oči nějak. Mm-hmm. Teď vaše kolegy to tady vyděsilo dost. Ukažte, já vám to neukážu. No, já ukažte, ne, to je těsně jo, před. To nemůžu udělat, to by ztratil ten rituál to svoje. To patří jenom do té chvíle. To patří jenom fakt do té chvíle. No ne, no tak nedělejte, jakože to nemůžete udělat, tak to je taková drobnost jenom. No, je moje, je moje, je fakt moje. Já vám to fakt nemůžu udělat. No a vy jako otočíte oči, že jsou vám jenom bělma, že jo? No, není to hezké. No to bych chtěl vidět. tak pak zákulisí. Ale to je zajímavé. Ale to je zajímavý i z hlediska vědy. Já se tím dokážu přepnout. Já se přesunu trošku někam jinam, na jiné místo a dokážu se tak skoncentrovat. Když jsem to udělal poprvé a dělal jsem to u té úvodní znělky, tak mi do ucha začal křičet režisér: "Seš v pohodě, seš v pohodě, seš v pohodě." Dneska už jsem viděl mimo. On viděl mimozemšťana. Dneska už jsem na to všichni zvyklí a dokonce mi jednou kolegové vyhrožovali, že mi udělají sestřih jenom z toho, jak protáčím panenky, že já to dělám třeba i před živými vstupy, abych se skoncentroval. Ne, to chápu, to chápu. Já myslel, že byste si udělal jenom takový krátký protočení, jestli to protáčí dobře. Jo, protáčí. Já jsem vám to udělal těsně před, vystrašilo to tři vaše kolegy, než jsem šel sem k vám. Já vím, no, ale tak je to jenom takový jako kontrolní nácvik, jestli vám nezamrzly oči nebo něco, protože je to zajímavý, že umíte protočit oči. Jo, to já umím stříhat ušima. To já taky. Fakt, já málo kdy poznám. Taky vypadám tak děsivě jako vy, když stříhám ušima. Víte, základ moderace, na to je celá vědecká studie, že má-li být moderátor aspoň nadprůměrný, musí umět stříhat ušima. A co umíte ještě? Co umíte ještě? Tohle je oblast, kde bych s váma mohl soutěžit. Jsem konečně něco našel. No tak nahoďte něco, já zkusím, jestli dokážu dotáhnout. No já bych chtěl otáčet ty oči se naučit. To umíte, ne? Neumím. Tak se dívejte. No. Mám to tam? No, ale tak to není zase taková hrůza. No tak si představte, že jste režisér, začínám živé vysílání a udělám tohle a u toho se takhle zakloním. No tak když se zakloníte, tak ono to vypadá, že na vás něco leze, jako. Jako něco těžšího. To v téhle době neříkejte, že na mě něco leze. Ne, ale když už vás pak znají, tak jsou klidní. Ale tak je to součást rituálu předtím. Mm. No to chápu, rituály musí být. Já mám tenhle jeden, který je pro mě důležitý, protože se dostanu na svoje místo, jedno konkrétní, a pak jdu do toho vysílání. No a já nevím, jestli jste to zaznamenal. Ohromně taky na těch sociálních sítích padá často návrh, že byste měl být prezident. Nevím, jestli jste to zaznamenal. Mm. Já se do politiky nechystám. Já děkuju za tu důvěru, ale do politiky se nechystám. Ne, já jsem s vás jenom chtěl zeptat, aby jsme uklidnili, když tak. A já myslím, že by to byla škoda teda. Kdyby v které verzi teď? Já myslím, no, kdybyste byl prezident. Ne, protože jako, že bych chtěl mít dobrýho prezidenta. Já myslím, že v té vědě
je to důležitější a užitečnější, než ten prezident to zvládne kde kdo, jak je dneska vidět. Já se do politiky opravdu nechystám na žádnou funkci, natož pak prezidentskou, necítil bych se na to. Necítil, no chápu. A pak je další, co se mě na vás líbí, vy jste takový optimistický, že? Jo, jo, určitě. No a to se mě líbí. Je to na světě krásný. No je, je. Jako je tady spousta věcí, které potřebujeme zlepšit. Jo, to jo, to je jasný. Ale je to přece paráda. Je to paráda. Je to paráda. A to se mě taky líbí, tady máme, ta moje generace, to je všechno takhle, kam to všechno spěje a tak dále. To se mě na vás líbí a na vás to je i vidět, že vy jste na světě šťastný a rád. Já si říkám, to je jiný kafe, protože naopak, když je člověk přizachmuřený, tak si od vás trošku toho optimismu může vzít. Můžu jenom nabízet. Můžu jenom nabízet. A budu nabízet. No, pořád taky byste to možná nevydržel. Taky někdy máte chmury, ne? Jasně, ale tím se člověk musí jenom postavit. Přesně, a když to není nic vážného, protože někdy v životě to vážné samozřejmě je, tak se to dá snad. Na to jsem přišel teď při té epidemii taky. Já těmhle těm, co říkají, kam tohle to všechno vede, těm se už vyhejbám, protože ono to na člověka skočí. On člověk, jak si, když si ten optimismus drží, tak přece jenom ho zase nemůže tak lacino rozdávat, že si ho nebo že si ho nechá vzít, když se pohybuje v prostředí, kde jsou všichni takovýhle zapšklíci. Ale u vás je vidět, že a to i doma jste takhle plný optimismu? Jo, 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 já myslím, že docela ano, já jsem defaultní optimista. Já na defaultní, a mám dobrou... Se ráno probudíte, od vás jsem vzhůru. No jasně. Víte, přece paráda, máte přece u další celý den. No u mě je to ještě větší paráda než u vás. Tak to rád těším, značka Ideál. Daniel Stach. Já vám to tady uklidím, aby nebyly pak ještě nějaký aféry, že jsem to ukradl nebo tam.